Jsme na návštěvě rodinného domu, který již několik let stojí a má mimo jiné velmi zajímavou konstrukci z europanelu a stojí na zemních vrutech, ale není to jediná zajímavost. Investor zde také prosadil velice zajímavý způsob větrání domu. Pojďme se na něj podívat. Tento dům je větrán lokálními jednotkami společnosti Meltem, které se vyznačují tím, že jsou decentrální nebo lokální a je možné je napojit i na více místností krátkým vzduchovodem. Jednotky jsou umístěny v rámci obvodových stěn, obálky domů. Je to vlastně výhoda oproti třeba centrálním jednotkám, které potřebují nějakou technickou místnost. My vlastně nepotřebujeme a jednotku si umístíme s ohledem právě na délku potrubí a kanálů toho rozvodu. Tak v podstatě princip samotné jednotky spočívá v tom, že v jednotce je výměník tepla a dva ventilátory radiální, které odvádí a přivádí vzduch. A pomocí právě výměníku dochází k výměně tepla, energie. U té lokální jednotky vlastně máme odvod vzduchu na levé straně a přívod vzduchu na pravé straně. A v případě osazení tzv. Varianty semicentrální se vlastně na odvod a přívod nasadí kanál a dále vlastně se rozvádí podobně formou vzduchovodu. Tady vlastně v domku máme tři jednotky, jak jsem zmínil. Jedna jednotka je lokální v rámci společného prostoru kuchyně a obývacího pokoje. Zbývající dvě jednotky obsluhují vždy více místností, se kterými jsou propojeny vzduchovodem vedeným v konstrukci stěny. Jedná se vždy o stejný typ větrací jednotky, kterou lze osadit několika způsoby. Buď se osazuje v rámci rekonstrukcí takto na vnitřní stěnu, kdy vlastně celá jednotka tyčí do místnosti. V rámci novostaveb se jednotka částečně zapouští, kde vlastně vidíme jenom ten venkovní kryt, to znamená těch 6 cm máme dovnitř. A pokud je jednotka napojená vzduchovodem, tak vlastně je celá zapuštěná a je překrytá krytem, který se nechá překrýt nějakým obrázkem nebo přetřít interiérovou barvou. Použití decentrální jednotky pro jednu místnost nebo malou skupinu místností má své výhody. My můžeme si vytvořit tzv. Zóny a jednotlivé zóny se můžeme potom ovládat podle potřeby klienta s tím, že obývák s kuchyní má určitě jinou potřebu větrání než spací ložnice nebo dětské pokoje. Každou jednotku lze samostatně ovládat. Nejjednodušší možností je ovladač na krytu jednotky. Buď teda manuálně mohu ovládat tu jednotku, nebo máme ovladače bezdrátové, kterými můžeme ovládat jednotky. A od loňského roku máme v nabídce mobilní aplikaci, kterou můžeme ovládat všechny tři jednotky v rámci toho domu samostatně. To znamená, že si můžeme vytvořit program pro každou zónu zvlášť. Počet jednotek vyplývá z požadovaného minimálního objemu větracího vzduchu. Na osobu žijící v domě musíme zabezpečit 15 až 25 kubíků v nějakém standardu a na prostorový kubík je potřeba zajistit výměnu žádná celá 3 násobku nebo žádná celá 5 násobku výměny vzduchu. Každá jednotka obsahuje dva filtry. Jeden filtr je na vstupu, to znamená na přívodním vlastně čerstvém vzduchu. Tam vlastně Meltem standardně nabízí pilový filtr. A na odtahu máme filtr prachový, G4 označením. A je to z jednoho prostého důvodu, aby byl výměník ochráněný od prachu a zajistil dokonalou výměnu energie. Na fasádě rodinného domu je ukončení, na který vlastně společnost Meltem klade veliký důraz. Vyrábíme ho z nerezového plechu a je řešený detail okapničky, která odvádí případný kondenzát od fasády domu. I majitel rodinného domu je zkušený stavař. Volba nuceného větrání pro něj byla samozřejmostí. Vím, že dnešní domy, které jsou zaměřeny na úsporu energie, musí být stavěny jako vzduchotěsné. Hovoří o tom všechny stavební předpisy. Proto si neumím představit rodinný dům postavený podle dnešních norem, který by neměl ventilaci s rekuperací tepla. Žil jsem řadu let bez ventilace, žijeme dnes rok a půl s ventilační jednotkou a zaznamenali jsme velké zlepšení stavu u mé rodiny, která trpí alergiemi. I nakonec u mě mám
nemocné průdušky, takže je to opravdu velký rozdíl. Jednotky jsou nastaveny na svůj výkonový režim, kdy dodávají 30 kubíků vzduchu za hodinu a o jednotky není potřebná žádná péče s výjimkou jednoroční výměny filtrů. Decentrální a semicentrální jednotky Meltem jsou nenáročné na prostor a nevyžadují dlouhé vzduchovody. Nucené větrání těmito jednotkami spolehlivě zajistí potřebnou kvalitu vnitřního vzduchu po celý rok s minimálními nároky na údržbu a ovládání.